Z hlubin těžkého útlumu se začala probouzet Slavia. Konečně se chytla i doma a přerušila úspěšnou túru chebských mladíků za záchranou. Nadělila jim čtyřku za vydatného přispění hostujícího Chytry, který zaznamenal snad nejkrásnějšího vlastence ligového ročníku. Radost slávistů po vstřelných brankách byla téměř jako po vítězství nad Reálem Madrid. V té chvíli asi nikdo netušil, co tenhle výsledek s Unionem provede.